Byla to velmi stará tradice. Všichni na to, až se narodím, dlouho čekali. Pojďme si povyprávět ten příběh. Když u nás dívka dosáhne 13 let, tak si ji musí vybrat její ochránce. Postavili mě před spoustu zvířat. Nebála jsem se. S napětím jsem čekala, kdo si mě vybere. A najednou přiběhl. Ahoj, budu ti říkat Blacky. Dotkl se mé ruky a od té doby spolu máme velké spojení. To je krásný příběh. To je super. A proto mě tak chrání, protože je můj ochránce. Aha. Už poznám, kdy je neklidný. Snažím se ho uklidnit meditací. Ukážu vám jak.